Ahoj, dneska jsem si pro vás připravil video, kde debatujeme s Adokem o Battlefieldu 4, takže doufám, že se užijte a mějte se. Čau. No jakoby teď ta informace v tom BF4 je, že budou mít členy prostě 5 členů, že jo? Místo 4, co máš v Battlefieldu 3. No. A to je jakoby zajímavý, ale spíš jenom pro clan wary, prostě nevidím v tom využití normálně boji. No ale zase je pěkný, že tam už budou moct být jako dvě stejný jakoby ty klasy. To jo, no ale zase... Což teďka si neměl, že ne? Neměl, v podstatě... No, jako, že tam nemůžou být všichni prostě plus ještě nějaká jednou ta klasa. No, dá se říct. Ne. Ale jako, tak třeba v Conquestu to využije, že jo? Máš 5 lidí, tak když 4 postřílej... No, tak, přesně. Taky se mi líbí, že můžeš měnit typ granátu, že prostě nebudeš mít ten frag granát, ale smoke a takovéhle blbosti. Wow, tak to bude trošku jako Counter-Strike. Ano, víceméně jo, protože se zatím ví o flashbanku, zápalným a výbušným, no. Ježiš, ten flashbank, to bude tak nerfnutý, to určitě bouchne a prostě celá úplně obrazovka bílá jako prase. No, to si počkejte, jestli udělají podobnou mapu metru, tak na 64 Conquestu, to jo. Jenom bílá. No, taky si budu moct konečně změnit nůž. To je jako fajn, no, jako, protože to ACBčko občas jako, je to hezký, ale mně to připadá, jak kdyby to bylo, já nevím, nějaký plast, ne nůž. Jo, to je fakt, ale chtěl bych vědět, jestli to bude mít jako nějaký něco, jako jakoby víš, že... Nějaký plusy nebo minusy, jo. Plusy, minusy. No, asi ne, víš co. A průzkumník ze C4 je zajímavý teda. Jo, to se mi líbí, to prostě, protože vlastně v Battlefield 3 nemáš nějak obranu, když jsi sniper. No, a jako kuše mu moc neobere tanku, takže jako takový, to se mi líbí, no. Víš co, někam se třeba, někam si kempneš a prostě do dveří si dáš, nebo někam za sebe si prostě dáš ty C4. Vidíš, že ti někdo běhne do dveří, nestíháš, tak prostě zmáčkneš, boom, a je mrtvý. To je ono, to zase jo, to je víceméně dobrý. Ale spíš jako na ty vozidla bych to používal přeci. To je ono, dobře. No, taky tam budou český zbraně, což je super, konečně. To bude, ty vole. To vezmeš, vyletí ti péro, ne, tak český zbraně jsou snad kvalitní, že jo? Doufáme. Jako český zbraně, jako prostě nějaký, neví se, jako... No zatím se ví o CZ805C, to sice úplně nevím, co to je, ale myslím, že to je assault guna. Jo. A měl by tam být, myslím, že je snipy na česká, ale nevím. Myslím, že... Vzduchovku. No, to by bylo taky zajímavý, to jo. No a to mě se líbilo v tom gameplay, jak střídal ty, jak měl ten ACOG. Jo, jasný, no ty... A na hraně měl jako prostě normální železný mířidlo. No, to bylo pěkný, protože to se jako, nikdy se ti nehodí ACOG 4, že jo. Málo no, kdy. No, to je pravda. A nebo jak když to... už se ti hodí, tak zase nemáš zbraň, která by tam dostřelila. Jo. Jako to, jo. To je jako hezký, no. Taky mají být dvě nové specializace, pro rychlejší plavání, jo, abys nějak rychleji cmakal, a taky zvaná útok, no. Co si pod tím mám představit? Třeba něco s těma nožema. Možná, no. Nebo nějaký bojový pokřik, víš co? No, já, no. No, taky tam konečně bude komandér, to bude taky dobrý. Ale nebude jako fyzicky přítomný na mapě, víš co, prostě bude někde na serveru, ale jako nespavne se ti na mapě. Což... No ale nevím, jako aby to nebylo, potom určitě to bude moc být jeden, že jo, člověk. No jenom jeden na každý straně, no. Tak potom to tam přijde nějaký žalud prostě. No to bude zase, to jo. A bude to, celá ta hra prostě bude v hajzlu, protože jeden člověk prostě nebude spotovat nic. Že jo, tam se můžeš spotovat všechno a... Prostě no jasný, máš tam UAV, jo. EMPčko, raketu tu Tomahawk, gunship můžeš mít, výsadek vozidla, scan, čemu mi to bude, anebo označit něco jako důležitý cíl. Zase jako fajn, že prostě když ho budeš poslouchat, tak máš mít za to nějaký body. No ale to je hustý, jako to je zajímavý a jako...
Ale jako teď bych si dokázal představit mít prostě 5 lidí a dobrýho velitele, který dokáže prostě v pravý čas dát to, co potřebuješ. To pak jako můžeš vyhrát celou bitvu prostě a nějak si nestěžovat. To jo, a dobrý je třeba, že budu sedět v tom někde, já nevím, v obejváku, vezmu si svůj tablet a budu komandér a budu vás tam všechny komandovat. No, to bude to taky sranda jako. To může být i na iPadu, že jo? No jasný, no. No, na iPadu to bude, to musí být, že jo? No, jasný. No. Taky se mi ale líbí, že ta AC-130 bude mít omezený množství munice. To je prostě základ. Jo, to je ten gunchip. No jasný, no. To je prostě pojízdný buchy co. To prostě nesestřelíš jen tak. Když máš tupý piloty, tak to nemá cenu. To je ono. A což mě teda strašně štve, je, že na Xboxu a na PlayStationu budou už moc hrát ve 64 hráči. No jo, ale tak jako, a co, že jo? Prostě. No, strašný, oj, pryč o to. Jako bude to zajímavý, že jo, ale jako nějak bych potom prahnul zrovna nemyslím. Že bych si musel běžet pro nový Xbox, ty. Asi tak, no. Ale líbí se mi, že můžeš prostě odvrátit taky i útok nožem. To je jako fakt pěkný, ale jenom jako když se máš výpad ze předu. Jo, ze předu, ne. No. Jako ze zadu to, když jsem to uslyšel, tak jsem se málem zhrozil, jako že bude takovej super ninja ten voják. No právě, no. Jsi nějaký přeřek. Ale no. Jak tam je, jak full to, mě tak překvapuje, nebo jako trošku, mě úplně irituje to, že furt mluví o tom jednom mrakodrapu, co se dá zničit, jo, a je prostě v každém videu z toho Battlefielda je vidět jeden velký mrakodrap, co se zničí. No ale jako prý to potom má být i u silnicích a jako mají... No to si mohl vidět, že jo, jak prostě jel tank a on mu tu podpěru prostě podstřelil a on tam vpadnul, jo. No to jako tak, že to už mě to potom přestalo celkem štvát, jo, ale nejdřív jsem si říkal, jo, tak to je úplně jasný, to je jako v Mafii 2 ukazovali furt, jak všechno v okolí se dá hrozně zničit. A potom to byla prostě jedna mise, kde byl jeden barák a ten se dal třeba celý kompletně rozstřílet. Prostě, že to byla jenom jedna věc. Právě no. A furt potom budou mluvit, jak kdyby to bylo prostě v celé hře. Nebo taky výtahy, jo, jako to taky zajímavý, ale jako nevím, jako kdybych byl v boji, tak já výtah nepoužiju, protože mi bude jasný, že tam bude prostě něco nastraženýho. A určitě vidím nějaký paka, jak budu jezdit nahoru a dolů, jen aby se svezli. Já budu jezdit furt. Ale zase se mi třeba líbí funkční blokády na mostech. Že prostě můžeš to vyzvednout a tank si prostě s tím neporadí. Nerozstřelí to, nepřejede to, tak prostě zůstane tam, kde má. Že to nebude jako v sejně, kde ti bude moc vjet prostě mezi baráky úplně. No. Třeba, no jasně, jo. No a jako když zničíš ten mrakodrap, o kterém jsme mluvili, tak jako by se měla objevit na novém místě a v troskách toho mrakodrapu. Což je taky fajn, ale prostě kdyby to nebylo skriptovaný aspoň. Že prostě ty trosky by byly po každý jiný, tak by to bylo zajímavější. Ale bude to furt to samý prostě. Bohužel dobře. Skriptovaný, jo. No jasně. Ale no, to by no, mohli. No, jako mohli by to udělat, to jo, mohli by udělat, že by to spadlo aspoň trošku nějak jinak. Ale jako zase se mi třeba líbí, že můžeš vzít C4 a vzít hlavní podpěry prostě a on se ti složí ten barák. Jakože to není něco, jako jsi měl na Caspian Border tu věž, že jo? Nebo co to bylo, ta vysílací stanice, že prostě když jsi měl 10 tiketů, tak začala padat. Tady prostě jo, můžeš na začátku hry prostě odpálit a máš zase něco jiného. To je hezký zase. Caspian Border, tyjo, teďka vůbec nevím. To je taková ta zelená planina jenom. Pár hor, nic moc. Jo, to jsi možná nehrál, ne? Nevím to, no. Těžko říct. A konečně tady je spektátor, konečně, ty vado. No, to je u Battlefieldu vlastně úplně něco novýho, vím. Ale jako neříkám, že se mi to nestalo u Battlefieldu 3, prostě tam byl časem bug, že když ti vypadlo připojení k internetu, tak jsi byl jakoby v spektátoru, to se mi strašně líbilo. To jsem úplně čuměl, co to je. No jo, tam je věci ještě. A co je potlačovací efekt? To máš jak máš prostě, když proti tobě někdo střílí, tak prostě ty kulky lítají všude možně jinam, ale střílíš pořád stejným směrem. Tak to je super, tak aspoň něco. No. Ale vůbec by tam být nemusel.
No jasný, jo, prostě, jako já nevidím, že bych někdy v armě, když na mě někdo střílí, tak jakoby ta střela letěla jinam než má, jako. No, přesně tak. Si prostě rozmyslela, že ne, teď tě netrefím. Jo. Zabugovaný systém VoIP. To bude taky sranda, no, hlavně když tě bude nějaký malý 12letý dítě komandovat, kam jdeš, proč tam jdeš, jdi tam, tyjo. Oh. No, no. To bude strašný, jo. To bude, ale to, jo. Úplně vidím, jak já budu za všema furt běhat a noob, noob, noob. Ježiš, to bude něco. No doufám, že se ten VoIP dá aspoň vypnout, třeba jako v DayZ, jo, že prostě si to rádio vypneš a čau. No, no, no. To úplně. A budu se tam už moc, třeba mně se vždycky líbilo, že v tom singleplayeru se ty vojáci za vším krčej, prostě v té trojce, v tom Battlefieldu. No. Za vším krčej a ty nemůžeš prostě, ty seš jak postava prostě s pistolí a nic. Právě no, to jako je taky dobrý, že už to konečně udělali, když už to už udělalo to Call of Duty, tak jakoby oni by měli, no, taky, no. No, to je ono. No, ale a Battlefield definuje akční hru, nebo či co to o tom říkali, že jo. No, akční žánr her. Akční to žánr her dokonce. No. No jo, no. Prostě no. Na Call of Duty zapomněli, na Crysis taky, tak jako co, no, že. No, co můžem dělat? No, taky se budeš moct potápět pod vodou a používat pistoly. Mm. To by mě zajímalo, jako jestli ta pistola tam bude fungovat, ty zbraně, jako. Mm. Jako nevím, většinou když namočíš zbraň, tak pak se moc nechce fungovat, nebo jako nevím, těžko říct, ale. Zrovna ta možná, teď nevím, možná budu zablbce, ale zrovna glokovka ta přežije i vodu, ne? Jo, tak to nevím, hele. Ale AKčko určitě. Jo? Já myslím, že OM16 něco říkalo, že prostě když ji namočíš, tak si to chcípne, nebo pak nestřílí, nevím. To americký, jo. To jo, ale jo, no. Malá a velká lékárnička. No, tak jo, malá lékárnička máš, prostě vemeš si k sobě nebo k tomu člověku, co jí dáš, a oživuje tě po celou dobu, co prostě platí. A pak máš normálně velkou, tak máš Battlefieldu trojice, prostě někam plácneš a kdo chce, tak si veme. A ta malá je co? To máš prostě takový malinký balíček, budeš mít a ten prostě buď hodíš, anebo někomu můžeš přímo dát a prostě, i když bude běžet, tak ho to furt bude oživovat, že nemusí být staticky na místě, aby ho to oživovalo. To není špatný. To není, no, to se mi celkem líbí. A ještě co jsme to chtěli? No je toho dost, celkem se už toho ví, jako tak oni jsou ty gameplay, že jo, z toho. Právě no. Jo, to RPGčko jsme chtěli. Ježišmarja. Byl obrázek, který ukazoval, že RPGčko samo umí navádět na cíle. Proč? Jako bylo něco takového v Bad Company 2, ale to jste potřebovali tracer, abyste ho zaměřili. A podle toho jste naváděli RPGčko. Tady podle toho obrázku to moc neukazuje. To je jak, proč radši neodstraníš z toho Stingra nebo Stringa nebo Stinger. No prostě tady to. Proč přidá. Bože! Právě no, to je prostě těžko říct no, zatím v Alfě nebo kde to bylo, tak prostě nemám z toho dobrý pocit, protože v Hlině už teďkon moc nerad sedím a teďkon v Battlefieldu 4 už vůbec. Tě. Protože ono už docela fakt hodně lidí se naučilo strefit s normálním RPGčkem tu Hlinu. Dřív to byla machrovina, ale ty už to prostě teďka uděláš jenom, že prostě letíte. Tak prostě zkusím a trefím, že jo? No. Já. Takže teďka už se s tím opravdu netrefím jenom já. Ale převážně spíš už se teďkon bojuje na větší vzdálenost, prostě buď to tě stíhačka sejme takovým způsobem, že ona letí dál a ty padneš na zem kvůli zabugovanosti Frostbiteu, anebo to funguje tak, že prostě druhá Hlina tě sejme TV raketou. Jako jinak se už nebojuje. TV raketou jako televizi, že? No jasný, že prostě máš naváděnou raketu, že jo, prostě ti odesílá ten obraz, co vidí před sebou a ty tím můžeš jakoby korigovat. Ty krás. Nedávno jsem si to otevřel a jako jo, je to dobrá machrovinka, ale jako narval jsem celou dávku do tanku a prostě nic se mu nestalo. Prostě koukal, furt na mě koukal a smál se jenom. Což je jako taky pěkný. Ale jako líbí se mi zase, že bude dynamický počasí. To je pěkný.
aspoň trošku se to odlišejí ty mapy, že vždycky nebudeš hrát tu stejnou. No, jakoby budeš, ale v jiným počasí můžeš. No, jako v jiným počasí. A taky si jakoby majitelé serveru budou moc jakoby nastavit strany, že prostě když máš třeba tu operaci Šangaj nebo obléhání Šangaje, tak můžeš hrát třeba jednu hru proti Rusákům a Číňanům a potom můžeš hrát třeba proti Číňanům a Američanům. A nebo prostě Američané a Rusové budou hrát proti sobě, což je taky pěkný. No to jo, no a ono vlastně ty mapy budou hodně velký, veď? No, ty asi jo, no, jako. Protože jako mají tři ty strany spolu mají jako to, jo. Ne, jakoby... V jednu chvíli, ne, to ne. Ne, dvě strany vždycky budou, nejspíš jo, teda. Ale jakoby můžeš si moc vybrat, kterou budeš hrát, jakoby. Nebo ten majitel toho serveru zadá, která se bude hrát. Jasný, jo. No, já si myslím, že to vůbec není špatný, ale... No, uvidíme ještě, jak ten Battlefield dopadne. Právě, no. To všechno ve hvězdách protože... a bohužel v rukou EA a DAX. No, ano, bohužel. Ale jakoby teď jsem přemýšlel vlastně, pokud nemáš vlastně jakoby premium a koupíš si normálně v českém obchodě X-Zone, třeba nebo já nevím, Game Leader a podobně, Battlefield 4 Deluxe edici, tak jako jak získáš ten beta klíč? Že jo? Když jakoby ten prodej vlastně začne až tou plnou hrou, tak kde ty získáš ten klíč? A počkej, když si to člověk předobjedná, tak kdy dostane ten klíč, nebo jako? No jakoby záleží kde, já třeba jsem se to objednal před u Game Leadera a to ti prostě pošle přímo celou hru, prostě ze vším všudy, poštou nebo čím chceš. No, ale zadával jsi tam e-mail, tak na e-mail ti přijde třeba... Tam mi přišlo jenom prostě to, že... Ano, mají mou objednávku a že až bude dostupná, tak se prostě o tom dozvím. Já to moc neřeším, protože prostě majitelé premium mají prostě automatický přístup do bety. Takže mě to nějak moc nestresuje. A jako no. dost mě naštvalo, dost naštval Origin, protože jakoby ta deluxe edice, co v Česku stojí 1200, tak tam stojí 1800 a normální verze stojí za 1500 a to je jako dost nevyvážený. Prostě. A jaká normální verze? Normální verze je, myslím, že nedostaneš beta klíč a první ten dodatek. A za to dostaneš a za 1500 a v Česku máš za 1200 i s poštovným prostě deluxe všechno. Edici a k tomu ještě dostaneš něco od těch obchodů, jo. Paráda prostě. To by jako... the way, u Game Leadera už to mám taky předobjednaný, jak dlouho to tam máš? Já to mám asi tak, tvaro, tak 2-3 týdny, necelý. No tak to je taky tak, no, to taky tak budu mít. No, aspoň něco. No já myslím, že už to bude všechno. Teď bychom se mohli pustit do toho DayZ. Přesně tak.